zástupce Spable Gymu Česká republika, representing Spable Gym Czech Republic, Denis Hnídek! Samozřejmě, zatímco my čekáme Denise Hnídka, tak si řekněme, vy, kdo nesledujete bojové sporty tradičně, že samozřejmě je to také show a každý borec má svoji nástupovku a svůj systém, kterým přichází do ringu. Samozřejmě za Denisem Hnídkem legenda české bojové scény Ondra Spable Hutník a jeho kolega Michal Vančura ze Spable Gymu. A už tam máme Spable, to je opravdická legenda bojové scény. Několikrát jsme to tady zdůrazňovali. Tenhle ten člověk pro bojové sporty vykonal opravdu mnoho. Si myslím, že si zaslouží obrovský respekt a uznání. In the red corner. Zástupce Ukrajiny, representing Ukraine, Maxim Semenchuk. Takže teď tedy ukrajinská nástupovka. No a samozřejmě na vás, komu budete fandit, my s Mílou Duškem doporučujeme modrý rok. Samozřejmě. No, nebude to mít Denis snadné, protože Maxim Semenchuk je o něco zkušenější a ta Ukrajina sem vozí opravdu to nejlepší, co má, to víme, to tady zdůrazňujeme. Vidíme, nebo slyšíme, že má poměrně i hlasitou podporu v hledišti. Tohle to Ukrajinci umí. A Denis Hnídek. Představen také rozhodčí. Takže pojďme na druhý zápas. Tohle je mužská kategorie váha minus 60 kg. Takže jsme slyšeli zápasové bilance. Ukrajinec je vítěz světového poháru a bronzový z mistrovství Evropy, takže tam bude zkušenost proti tomu mládí Denise Hnídka, protože Denis Hnídek tady loni byl ještě v juniorské kategorii, my jsme s ním dělali tady dneska rozhovor, tak doporučoval bych Denisovi, aby se příliš nezbláznil, protože Ukrajinec bude spíš se snažit vytěžit z těch zkušeností. A i když je to zase v té mužské kategorii vlastně nejlehčí váha, kterou tady uvidíme, tak to neznamená, že by tam nemohlo něco přistát. Já to nechci pochopitelně přivolávat, ale Denis vypadá hodně odhodlaně, hodně nabuzeně. Určitě už tohle, že se dostal do finále, je pro něj životní úspěch, ale tady vidíme, že ta zkušenost toho Ukrajince a teď tam zbytečně Denis nafasoval. Každopádně přechod z juniorské do té seniorské kategorie je vždycky těžký, ale Denis má celou kariéru před sebou, takže myslím si, že už jenom to, jak si říkal, dostat se do tohoto finále je skvělé. Uvidíme, jak si povede, zatím o malinko lépe bodují ukrajinskému fighterovi, všichni rozhodčí, ale po první minutce to ještě stále neznamená, že by to měl v kapse. To určitě ne. Ale my oba víme, že zase je toto taktické vyčkávací kolo ze strany Ukrajince. Tady vidíme, že opravdu si umí počkat. Máme tady time stop, úprava výstroje a 38 vteřin do konce prvního kola. Denis je bojovný, ale chce to zpřesnit. To, tam, ta přesnost je na straně Ukrajince. A bodový náskok. Ukrajince stále narůstá, teď se tam Denis omlouvá za nízký kop. No, mohl by ho Denis nachytat na švestkách? No, mohl, už se mu to jednou povedlo, škoda, že to nebylo přesnější. Teď tam trošku prospal, pěkně teď potrefil Denis. Ono vždycky to svádí k tomu, že jsem v pohodě a pak najednou to tam přiletí. Uvidíme, jak to bude hodnotit Michal Frapša. Tak tady je teď důležitý, jak to budou hodnotit trenéři, protože tam Michal Vančura už předává pokyny do dalšího kola Denisu Hnídkovi. Já si myslím, že Denis to nasazení tam má a myslím si, že by klidně mohl vyhrát. Tohle to není nic ztraceného, ten Ukrajinec ho nijak neválcuje, i když u jednoho rozhodčího to tam nechápu. Je to asi o 6 bodů, tam je to o bodík o 2, no ale to teď nechme stranou. Důležité je, jestli Ondra a Michal budou správně navigovat Denise Hnídka, když to řeknu takhle. My samozřejmě s Michalem jsme rádi, že
Tady je početně zastoupena i Česká republika na tomhletom gala večeru. Takže po minutce druhé kolo a zase dvě minuty čistého času. Samozřejmě, že se dá očekávat, že hale na Vinohradech, to je Sokol Vinohrady, požené publikum spíše českého borce z modrého rohu. Když se kluci zkoušejí překopávat na low kicky, Denis to tam teď správně zvedl trošku nahoru. No, Denis ale srovnává, když se podíváme na to, tak v podstatě teď je to 1-0 a kdyby ten jeden rozhodčí tam neměl tolik bodů pro Ukrajince, tak a už teď Denis Nídek dokonce vede. Takže my budeme doufat, že našel recept a že správně pochopil pokyny svých trenérů. Teď to hezky načapal Ukrajince. Znova. Jak to říkal Martin Berka, každý je porazitelný. Každý je subnatelný. Tady nám zlobí ten chránič na pravé noze. Rozhodčí si toho asi nevšiml, nevím. Každopádně zápas to zatím neovlivňuje, když vidíte, že tam lítá úplně volně. Tak Denis signalizoval úpravu výstroje, rozhodčí na to nezareagoval, nevím. Tady samozřejmě ta výstroj je vypůjčená, my to víme, aby se dodržely ty barvy těch rohů. Takže těm klukům úplně nesedí, pokud by měli svoje chrániče, tak samozřejmě by se tohleto tak často nestávalo. V těch vypůjčených chráničích prostě se tohleto děje. Teď si toho možná konečně rozhodčí všimno. Sláva mu. Takže úprava toho chrániče pravého nártu a pravého leně. Vidíte, že ten pásek je úplně mimo to chodidlo. Už asi ty sucháče jsou taky vyběhaný. 32 vteřin před koncem druhého kola, je to 2-0. Bohužel, ale pro Ukrajince. Ale cesta tam je, jo, ty možnosti tam jsou. A Denis opravdu bojuje velice vyrovnaně a opět ta výstroj. U jednoho rozhodčího vede. Je to velice těsné, já si myslím, že není to nic, co by Denis nedokázal otočit, jen se nesmí zbláznit zbytečně, musí prostě podržovat tu taktiku. Takže stále 2-0 pro Ukrajince, ale opravdu těsné, rozhodne třetí kolo. No, každopádně, kdybych to měl ale hodnotit z hlediska kol, tak první kolo, myslím, že šlo do Ukrajiny, druhé ale podle mě zůstalo v Čechách. Já bych to taky tak viděl a to se mi tam ještě zdá, že ten jeden rozhodčí tam opravdu tomu Ukrajincovi hodně přidal, protože ten bodový rozdíl, ti dva jsou tam 7-7, 9-8 pro Ukrajince a 14-11, takže tam mi to úplně takhle nepřišlo, ale zase není důležitý, jak to vidíme my dva s Míšou Kopeckým, tady je důležitý, jak to vidí rozhodčí, my samozřejmě musíme respektovat výroky rozhodčí, tak jako je musí respektovat bojovníci i jejich trenéři. Ale Denis bojuje dobře. Já doufám, že si to užíváte stejně tak jako my, protože jdeme do třetího finálového kola. Teďko hezky Denis, tam vrací ty zadní úkyky, mělo by to být vidět na bodek, zatím to tam nevidím. No, Ukrajinec se snaží teďko zvyšovat to tempo. Ten chránič prostě bude zlobit, zlobí a zlobit bude. Já nedá, ale Denis to stahuje, je to 2-1. Maxim Semenčuk samozřejmě tohle to nebude chtít připustit, aby mu Denis ten zápas sebral, ale a je to jak na houpačce, teď to tam bylo dokonce srovnáno. Denis dobře používá ty kolena, Ukrajinec už je taky trochu nepřesný, už je to takový divoký. Ale teďko pozor, teďko už jdeme do závěrečné minuty a teďko ten Denis tam skutečně nafasoval, ale to si dělá sám, ty ruce jsou zbytečně dole.
Přesně tak, pustil se té taktiky těch kopů a pustil se do boxerské přestřelky, které je ale Ukrajinec přesnější, a protože Denis má ruce dole, tak inkasuje. Je to tak. Ukrajinec by inkasoval taky, ale na rozdíl od Denise si ruce drží tam, kde je má mít. No, teď už Ukrajinec celé jasně přebírá otěže tohoto toho zápasu, ať se nám to líbí nebo ne. Každopádně ale Denis se toho nezalekl a zanechává za sebou velmi sympatický výkon při přechodu do té seniorské kategorie. No. Máme tady konec zápasu, krásný fight. Moc hezký zápas, obou stran. Dámy a pánové, tady po zápase, ladies and gentlemen, the fight is over. To byl Maxim Semenčuk a Denis Lider. Poprosil bych do ringu zástupce KZ systém na předání, díky. Borci do středu, both fighters to the middle for the final victory ceremony. Borci tady ve středu ringu, no a... And the winner of the fight from Ukraine, Maxim Semenčuk! Maxim Semenčuk tedy vítězem tohoto ukrajinsko-českého duelu, ale určitě musíme smeknout i před Denisem, protože to, co předvedl, bylo naprosto skvělé a famózní při jeho věku. Určitě si zaslouží uznání za tenhle ten zápas. Já si myslím, že Ukrajinec to ocení také, že takhle mladý kluk se mu postavil a vybojoval s ním opravdu vyrovnanou partii. No, Michale, zatím dva zápasy a dvě vítězství pro Ukrajinu. Takže peníze nám utíkají pomalu do zahraničí. Ale budeme jim to přát, samozřejmě vítězství zasloužené. Zatím jsme tady neviděli nic, co by tam nemělo být. V dalším duelu má Česká republika zase zastoupení. Jenom trošku předběhnu, už to bude zase ženský zápas, minus 52 kg. Tam do Modré horu přijde Klárka Strnadová.